Tak Dalibore, jak byste dnešní utkání zhodnotil? Dnešní zápas byl těžký, soupeř hrál velice dobře dneska. Nečekal jsem, že to bude takhle náročný zápas, nebo čekal jsem náročný zápas, ale překvapil mě soupeř, jak hrál docela dobře. Na to, že není úplně antukář, tak hrál fakt docela slušně. Myslím si, že zápas měl velkou úroveň, já jsem začal trošku blbě v prvním setu, tam jsem stahoval z 2-5, pak tiebreak zvládl trošku líp on začátek, já jsem pak ještě dotahoval, ale bohužel už jsem to nedotáhl. Ale pak druhý set jsem hrál výborně bez chyb, soupeř trošku, pak až jsem ho tam zlomil, tak se tam zlomil. A třetí set byl hrozně vyrovnaný, tam jsem ho breakl potom, ale pak jsem si hned prohrál přes shodu servis a pak jsem naštěstí zahrál výborně v konci. Takže náročný zápas a jsem rád, že jsem ho vyhrál. Co se toho tiebreaku týče, tak rozhodilo vás potom nějak fyzicky to, že jste ho vlastně prohrál, protože v tom druhém setu to vlastně vůbec nebylo znát? No já jsem si pořád říkal, že už jsem přišel na to, tak byl jsem tam 2-5 dole, takže pak jsem to stáhl, pak už to bylo úplně vyrovnané, možná jsem byl pak trošku lepší ke konci, takže jsem si věřil, že to půjde dál a šlo to tak, jak jsem si říkal, že by to mohlo jít a jsem rád. Vy jste vlastně už před tím samotným zápasem byl pasován do role favorita, tak cítil jste se tak od samého začátku? Ani ne, snažím se do každého zápasu chodit stejně, prostě tady všichni hrajou už dobře, takže tady není žádný soupeř nějak výrazně lepší nebo výrazně horší, takže jsem do toho zápasu šel prostě tak, jak do každého jiného, že tam jdu vyhrát, nechat tam všechno a podařilo se to. V čem jste byl vlastně výrazně lepší než váš soupeř a čím vás naopak oponent potrápil, v čem byly jeho silné stránky? Měl výborný backend, kde trefoval dobrou dílku, občas to tam uměl dobře po léně změnit. Byl hodně nepředvídatelný, že nemohl jsem ho moc dobře přečíst, kam bude hrát. Nehrál úplně nejrychleji, ale hrál docela dobré umístění a jak říkám, byl hodně nepředvídatelný. V průběhu utkání bylo poměrně horko, tak jak se vám v tom počasí hrálo? Docela dobře se mi hrálo, jsem fyzicky podle mě docela dobře připravený, takže mám to docela i rád, takže v pohodě. Vy jste aktuálně na 424. místě v žebříčku, tak což je vaše dosavadně nejvyšší umístění, tak kam byste se chtěl třeba do konce roku posunout? Nevím, chtěl bych se co nejvíc pořád zlepšovat, posouvat, ať příští rok můžu zaútočit na kvaldy Grand Slamu.